Květnové šlágr křížovky jsou právě teď v prodeji. Na 32 stranách naleznete švédské i číselné křížovky, sudoku, osmisměrky, spoustu zajímavostí, rozhovorů a receptů. Za 19,99 si je můžete pořídit u dobrých novinových stánků. Novinkou je i možnost ročního předplatného za pouhých 179 korun. Pozor, pozor, pozor! Ohledně předplatného si volejte na telefonní číslo 225 985 200. A máme pro vás ještě jednu úžasnou nabídku. Pokud chcete pouze aktuální číslo šlágr křížovek, případně i starší čísla a navíc chcete ušetřit za poštovné, máme pro vás jednoduché řešení. Zavolejte si k nám do call centra na známá telefonní čísla v České republice 387 992 992 a na Slovensku na 034 660 1234. A pokud si budete objednávat jakýkoliv komplet, požádejte operátorky, ať vám k vaší objednávce přidají i vámi vybrané šlágr křížovky za 20 korun nebo 80 centů. Přejeme vám hodně zábavy u šlágr křížovky.